ČSSD má novou stínovou vládu. I přes kritiku živnostníků se v ní udržel Jan Mládek. Naopak v ní skončil bývalý ministr kultury Vítězslav Jandák a Marie Benešová. Na post ministra průmyslu a obchodu se vrací Milan Urban. Místo stínového ministra životního prostředí zastane bývalý premiér Vladimír Špidla. Je to tým, který by měl připravit a nést klíčovou odpovědnost za přípravu volebního programu sociálně demokratické strany pro příští volby do poslanecké sněmovny. Je to tým, který by měl připravit program pro prvních 100 dnů, pokud sociální demokracie získá důvěru voličů. No a teď jsme ve spojení s Vítězslavem Jandákem z ČSSD, poslancem a bývalým stínovým ministrem kultury. Dobrý den vám přeji. Dobrý den. Když, pane Jandáku, vyjdu z toho, co říkal váš stranický předseda, tak se musím ptát, jestli jste pracoval špatně, anebo jestli vás třeba neznali členové ČSSD? No, já bych tomu v úvodu jenom vás požádal o jednu věc, aby příště nebrala, co se mé osoby týče, takzvaného analytika pana Šídla. Viděl jsem, co řekl na 24, buďte tak laskavý. Pana Šídla si hluboce neváží, máme osobní spory mezi sebou, takže jeho vyjádření... Promiňte, pane Jandáku, teď jste ve vysílání ČT24. Myslím, že Česká televize má více lidí, než je to takzvaného analytika Šídla. A teď k vaší otázce. Děkuji. Jestli mě neznali členové sociální demokracie, to jsem tak jistý nejsem, ale já bych to shrnul do jediné odpovědi. Předseda má vždycky pravdu. Dobře, takže vy byste souhlasil s těmi výhradami, které třeba na briefingu, který jsme vysílali, řekl. Já jsem vůči sobě z toho žádné výhrady nepocítil. To byly obecně formulované důvody pro obměnu stínové vlády ČSSD. No, já si myslím, že předseda má opravdu vždycky pravdu. Taky se spekuluje o tom, jestli jste vy a Marie Benešová neskončili, protože patříte k příznivcům Miloše Zemana. Cítil jste právě z tohoto důvodu se nějak nekonformně v poslední době? Ne. Necítil jsem se, ale samozřejmě od určitých lidí, kteří nebyli příznivci Miloše Zemana, jsem necítil zrovna tu nejhřejivější jaksi atmosféru. To je pravda. Nahradí vás divadelní režisér Ivan Krejčí. Je to dobrá volba? Já ho prosím neznám. Já ho neznám vůbec a samozřejmě, když to strana rozhodla, takže to bude správně a já mu bude-li mít zájem samozřejmě pomáhat. To je samozřejmě. Co bude muset udělat právě v kapitole kultura? Já si myslím, že tam je hlavní zákon a to je zákon o kultuře. To si myslím, že je nosný zákon. To je jedna věc. Pak ho čekají samozřejmě zákony v oblasti mediální a potom je to otázka možných transformací, příspěvkových organizací a tak dále. A samozřejmě musí bojovat o to, o co bojuje každý ministr. A to je o to, aby do rezortu přicházely peníze, protože ten rezort jaksi se dostal po mém odchodu znova na tom skluzu, co se peněz týče, protože všechny vstupy, ať je to elektřina, voda, všecko, příspěvkové organizace mají daleko vyšší odvody a peníze nemají skoro žádné. Takže chceli to vůbec zachovat, chceli zachovat vůbec. Ano, ale mluvíme o stínové vládě, zatím mluvíme a měl jsem na mysli to, co deklaroval váš předseda, že se budou připravovat podklad do další období zpracovávání těch jednotlivých kapitol, ano. Ať už do volebního programu nebo vůbec pro prezentaci. Já vám rozumím, paní redaktorko, ale tady jde o jednu věc, že nejprve se pan Krejčí, jste říkala, že se jmenuje pan Krejčí, se musí samozřejmě seznámit s rezortem. Ten rezort po 7 letech, 8 letech vlády pravice, ať to byl Besser, ať je to Hanáková, se musí znovu. Promiňte, pane poslanče, vy pořád mluvíte, jako by on byl ministrem. Mě spíš zajímá ta stranická linie, to, že on se teď stává členem stínové vlády, co ano. Podle vás a i třeba ve spolupráci s vámi a vašimi spolustraníky bude muset vepsat do stranických materiálů. Já nevím, já myslím, že ve stranických materiálech je toho dost. A teď jde o to, aby v podstatě se ty skutky během času naplňovaly. Takže jinými slovy, vy máte pocit, že za sebou necháváte práci, kterou on může vzít a případně stane-li se ministrem ano, vzít myslím, a realizovat? Ano, já za to plně ručím. Ale samozřejmě ministr je ministr a může se rozhodnout, že všechno bude jinak. Stejně je docela překvapivé, že ho ani neznáte, to jméno jste tedy neslyšel, nevíte, že předseda takto uvažoval, ani se vás na váš názor neptal, víc kandidátů nebylo, nevíte? Já nevím, já jsem slyšel jméno Alena Gajdůšková, slyšel jsem jméno bývalého radního za kulturu v Praze, teď jsem ho už zápětí zase zapomněl to jméno, takže těch jmen jsem slyšel dost, ale víceméně se mnou nikdy nikdo nejednal o tom, že bych měl tento post opustit.
Jinak pokud jste sledoval ty změny ve stínové vládě, třeba to, že tam zůstává Jan Mládek, já už jsem říkala, že tam ale není Marie Benešová, Lubomír Zaurálek zůstává stínovým ministrem zahraničí, některé další změny tam jsou, třeba Petr Hulínský přechází do sportu a oblasti, která se věnuje mládeži, místo místního rozvoje. Cítíte to jako nějakou radikální změnu, která navenek bude něco jiného vypovídat o sociální demokracii? Vůbec necítím žádnou radikální změnu, a když mám být úplně prosto řekl, paní redaktorko, tak já nemám rád, když se porcuje medvěd, který běhá ještě po lese. Nezlobte se na mě, je to takové zvláštní. Stínové vlády, to je anglosaský model, který jsem byl v podstatě přinesen. Já dodnes nevím o tom, jestli má Německo stínovou vládu, jestli má Rakousko stínovou vládu. Možná mají, ale nikdy se o tom nějak nemluví. To je anglosaský systém, který, a na konci bych rád řekl, možná bude všechno jinak. Vítězslav Jandák, poslanec ČSSD, děkuji vám, nashledanou. Já vám taky děkuji, s pánem Bohem. Jdeme k další.